Láska někdy umí být pěkná potvora, jak se dozvíte v románu 15 roků lásky, který napsal Patrick Hartl. Mohlo by to začít slovy, když muž potká ženu. A mohlo by to být romanticky sladké. No jo, jenomže to by nebyl Patrick Hartl. Víc než romantika, je to uragán. Hned na prvním rande se chtěla vykoupat v ledové Vltavě. Hrála v orchestru, jezdila na motorce, byla prostě úplně jiná než ostatní. A on brzo zjistil, že ho nakazila jako virus. Virus, proti kterému nikdy nebude dost imunní. Chtěla se s ním rozejít, jenže zjistila, že je těhotná a brzy na to, že čeká dvojčata. A pozor, to je teprve začátek. 15 roků lásky je příběh o výjimečném štěstí a radosti, které dlouho vypadají jako obrovský průser. Tak neváhejte a jděte na www.knihcentrum.cz a román 15 roků lásky od Patrika Hartla si objednejte. Zatím jich máme dost. Zatím.